Tak ahoj, vítejte u další epizody Witchera. Mám dneska tak jako hodinku si myslím max, takže doufám, že se nezapomenu a nepůjdu spát ve 3 ráno nebo něco takového, ale aktuálně jsem teda tady ve vesnici, jak jsem skončil, hůl evidentně utlačil. A co bychom tak mohli dělat? Vývězka, dostupný úkol, samý úkoly, alebo jít dělat hlavní quest. Já jsem schválně zvědavý, jak moc to bude datelný hlavním questem asi. Takže já jdu zkusit prostě k hlavnímu questu. Ačkoliv je mi jasný, že bych tady měl jako prostě naplnit teď tu questu, vydělat si goldy, přidat bylinky a já nevím co všechno za kraviny. Ale jsem si zvědavý, jestli to bude nějak rozumně datelný i bez toho. Čistě teoreticky to pořád tutoriál, zatím mě nenaučili vyrábět lektvary, nenaučili mě vyrábět olejčky, nenaučili mě prostě nic. Vesnicečko, dolů mezerník nad hladinou, chápu. Dech vidím, kytky nevidím. Tak jo, jdem na hladinu, šup. Našel jsem řešetlák, vytáhnu ho z vody, v tu chvíli mi přiletí Gryfy, nebudem se vraždit. Ne, protože když je úkol promluví s Vesemerem, tak asi ještě ne. Řešetláku jsem každopádně našel dost. Vidíme co dál. Na stařenu aktuálně kašlu a na další questy uvidíme co to prostě provede. Cestu to koukám pořád přepočítává. Slepice. Čau Vesemire. Yes? What is it, Wolf? To už jsem viděl, šup. Got good news and bad news. Good news first. Captain of the Nilfgaardian garrison knows where Yennefer went. And the bad's that we have to kill the Griffin for him. What else could he want from two witches? Go on. Tell me what you know. Griffin's abandoned its lair. Gotta make a lure, set a trap. And how's that going? Learned some things. It's a male, had its nest in the Vulpine Woods. The Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed things. It's always the same. Instead of sending for a professional, they try to do it themselves, only end up making matters worse. Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss, standard smells of the countryside. Remember Tredigor? Hunting that Zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? You ever gonna stop bringing that up? Fine. If everything's ready, say the word and we'll get to work. Jasně. I'm ready. No point in waiting. Let's find a good spot to ambush it. Picked one out already, other side of the stream. There's fields and a grove. Plenty of room and far enough so no one will get in our way. Good. Meet you there. Připrav se na boj s Gryfem a namíchej elixír hrom. Klikni tím backspace, otevřeš rychlou nabídku. Otevři záložku alchymie. Mutagen. Blablabla, kde je vpravo. K výrobě předmětů potřebují správné suroviny.
Zde nevíš popis vyrobeného předmětu, jasně, vidíš schopnosti vyrobeného tokenové, jasný. Předměty, které můžeš vyrobit, jsou rozděleny do kategorií. Vyber recept na elixír hrom pomocí levého tlačítka myši, tak elixíry jsou tady. Hromu máme tady, mám tady koukám, bílíme, toxicitu, zvyšuje útočnou sílu, můžu mě vidět na prosté tmě, urychluje obnovu zdraví. Hustý. Hrom nás stojí trpasličí pálenku, 2 pavučince a 1 enderiačí zárodek. To ani nevím, kde jsem to sebral, ale dobře. 25 toxicita, jasně, takže mi to přivotráví, ale zároveň 30 vteřin budu mít zvýšený útok. Blends. Kočka, chybí ti přísady, laštovka, chybí ti přísady. Jasný. Pokud chceš nějaký předmět během hry použít, musíš je nejprve přepravit v panelu inventáře. Vyber panel inventáře s tiskem page up, page down či kliknutím na šipky. Takže takhle inventář. Máš elixír, pokud chceš použít, musíš se nejprve připravit. Klikni na záložku jednorázových předmětů. Jasně, olej, elixíry, petardy, přetáhni na jednu pozici z jednorázové předměty. Takže takhle šup. RF, nemělo to být jídlo a pití jako. Předměty, které právě používáš, můj inventář. Takže mám nějakou už se šipkama, stříbrný meč a ocelovou zbraň, zbroj, rukavice, kalhoty, boty. Myš mě zmizela, takže teď nemůžu koukat. Jasně. Jasně, zde je informace o těch nejdůležitějších statistikách postavy. Toxicita 0%, zdraví 3019. 3019? Co to znamená? Když jsem si healoval zapady, tak to bylo docela jako podstatná část HP, to nemůžu mít jako 3000 HP, to bude něco jiného. Předmětem se vybavíš, takže ji přesuneš z brašny do příslušného místa, nebo takže na ní dvakrát klikneš, jasně, na této zložce vidíš výrobní součásti alchymistické suroviny. Úkolové předměty, všechny předměty, které nespadají do ostatních kategorií, inventář, záložky, potraviny a předměty proklepnu. To jasně tam teď jsem, a zbraně a výzbroj. Mezi krátkým a dlouhým popisem můžeš přepínat pomocí kolečka asi. OK. Když se můžeš podívat, tak bude ten, který předně na Geraltovi vypadá, stačí stisknout X. Pomocí náhledu se můžeš podívat, jak budou vypadat ty předměty, které si ještě nemůžeš vzít na sebe, jasně, takže jenom příprava, jestli to chci nebo nechci do budoucna. Pořadí, ve kterém se budou předměty zobrazovat, si můžeš vybrat pomocí F. Utřídit předměty, jasně. Panel statistik své postavy si zobrazíš podržením C či stisknutím C, OK. Když tam C, tak uvidíme, jasně, zdraví, toxicita, síla, znamení plus 2%, 100 výdrž. Útoky stříbrem 162, 48, útoky ocelí, 21 zbroj, žádná kuše, další nic. Co je to 162 tam? 98 je rychlej úder, takže dávám za 100, 120 kritickým zásahem, 172 silným úderem. Celková doba hraní 2 hodiny 7 minut, super. No, dejme tomu, že aktuálně teda možná nic ani extra nechci. Řešit tlak, jasně. Hra byla uložena, OK. Užrala je mi asi jedno. Tady je to pole, kam se mají nastražit pást. A tak se tam můžeme zajít podívat prostě, co uděláme.
Jako takhle, pokud ta obtížnost funguje tak, jak bych čekal, tak bych měl zase strašlivý nářez. A nemyslím tím první fight. První fight dostanu nářez, ať se bude dít, co se bude dít. Prostě neumím si moc představit, že by to jako fungovalo jinak, jo. A dobře, přejdeme řeku asi spíš. Jo, jsem něco zmáčknul a nevím co, shit. Co jsem použil? Na sebe něčeho 100% a vůbec nevím čeho. Že bych máčknul téčko a použil ten hromomilem. Byla uložená šup. A stream, amber waves of grain. Charming place. Perfect for an ambush. I know how to choose them. So, ready? Haha. Je to uložený, Let's pojď. start. Wind's good. Bait's scent will spread quickly. Now all we have to do is wait. Come on. We can cower in the shade of those birches. So tell me, once we find Yennefer, what'll you do? Got your eye on a contract? No. I'll go to Kaer Morhen. Little early to settle in for the winter. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. Might bring a guest. Ta ovečka. Zní jako Gryf. Hear that? It's close. Let's go give it a warm welcome. Wait, take this. Kuš? A crossbow. Won it in a card game while you ran around. Might come in handy. A witcher with a crossbow? We breaking with tradition? Stop talking. Got a griffin to kill. No, nom, ovečka. Watch out! Oh shit. Se snažím označit ho, nejde mi to, nevím proč. It's about to Co se die! děje? To jsem dělal. To prostě neuhejbám, ale nevím, jak mám udělat něco dalšího. A znova, OK. A ne tak. On mi trafil rovnou.
ulítá někam dopryč, já chci být na tom poli, pojď. Nech Vesemira, pojď na mě. Damn! It's fast! Oh shit. Dolů pryč, dej si něco k jídlu. Tak mě dával nějak moc damage, tyjo. Bude nalítávat. Don't let it get away! A nemám používat nějak kůž třeba jako, nebo... Kam to letí ta svině? Můžu na ně skočit zemlejna, nebo prostě ho jít zabít jen tak. Oh shit, jsem dával. A mě trefil v kotoulu, jo, potvora. Hou, hou, hou. Chlastej, chlastej, tohle bude chtít hodně jídla, koukám na ty boss fighty. Jo, teď jsem dával uhyb, ale... Who's next? Oh. Oh shit, mě zabil. Ještě nám dobitej ten, jasně nejvyšší pozici. Jako je to docela dlouho teda, jako jeden fight. A nejsem si jistý, jestli s načtením, doufám, že se mě s načtením vrátí to jídlo. Takže kdyby každý pokus potřeboval nový jídlo jako v Dark Soulech, tak by tohle bylo docela hard, ale... Jo, vlastně mi to uložilo v průběhu, aha. On už krouží jinde. A jak se dává nějaký, ne, tohle tap. Nechci jaksi, chci Quen, ale... Zase nevím, jak tohle udělám ty věci. Táž jo. Jak použiju kuš?
Ne. Jak se dává do prčic? Já chci kven? Proč mi to nedalo? Proč mi to nedalo kven předtím? Když on jde do toho, na toho druhýho. Oh shit. Skvělý. Show me what you got. Oh shit, on zase letí. Nějaký úskok, ale to tady nevím. Čumím, co dělá, nechte mi bejt. Nic se proved. No, jako ten umře prostě, no, já nevím, co to jako... To platí jednou, OK. Zhebni potvorou už. Teď cípneš. Tak, druhý pokus není špatný, když to uložilo v druhé fázi, což je trošku lol. Tak doufám, že to byl tutoriálový boss, ještě tam byl veseměr jako odlákání pozornosti, takže... For example, Upward vertical strike, it's too obvious. But more on that later. Take the Gryphon's head to the Black Ones. I'll ready our horses. Meet me at the inn. Zvědavej, co bude dál, jestli prostě najdem trofej z Gryfa, tak jasně sebrat vše rozhodně. To rovnou něco udělalo. Jestli najdem tu yennefer. Nacházíš mutagen, díky němu můžeš vylepšit schopnosti vytvořit zvláštní elixír nazvaný mutagenový odvar. Více se dozvíš na panelu postavy. Co je to panel postavy do háje? To je... Pokud vybereš řemeslnický nákres, alchymist připendlíš ho na seznam součástí či surovin potřebných jeho výrobě se objeví na panelu obchodu. Díky tomu snáze uvidíš, co ti chybí. Že prostě připnout kolečkem znamená, že ho chci vyrábět a že se ho mám připravit, ok, whatever. No, kůž jsem sice nenašel za celou dobu, jako nezjistil jsem, jak se používá, ale whatever. Tohle jsem přestál u mlýna, původně jsme byli tady na políčku. Na políčku je telíčku, rozcestníkem tam můžeme dojít, to je v pohodě. Já očkrtaný úkoly, jasně, mám tady šeřík Angreš, šelma z Bilosadu. Dokončí zakázku na Gryfa je hlavní a šelma z Bilosadu je přímo ten quest, jasně. Vedlejší a splněné zatím nemám. Schopnosti zatím taky nevedu. Mutageny, Mutagen umístíš na příslušné pozici, získáš bonus ke statistikám své postavy. Vyber záložku mutagenů, klik, zvol si mutagen a pak, jo, to je tohle, co jsem našel, jasně. Gryfí mutagen plus 50 zdraví, pak ji umístí na vyznačené místo. Jako sem. Jo.
Po aktivaci mutageny poskytují bonusy k tým statistikám, takže teď mám prostě zdraví plus pade, OK. Že se můžu na ty 4 místa, až budou odemčený, narvat mutageny. Mutageny i schopnosti mají své barvy, když mutagen umístíš na pole, kde je alespoň jedna schopnost téže barvy. Jo, tak jasně, barvy schopností, já jsem dal červenou, mám červený, modrý, zelený, hnědý, jasný. Zvýšíš jeho bonusový účinek, OK. Pokud schopnost neodpovídá barvě mutagenu ve svém poli, nebude bonus mutagenu zvyšovat. Zisk ze všech ostatních schopností ve stejném poli, které mají stejnou barvu jako mutagen, zůstává. Čím více schopností v poli má stejnou barvu jako mutagen, tím větší bonus mutagen poskytuje. Každá stejnobarevná schopnost zvyšuje bonus o 100%. Z mutagenu lze také připravit mocné lektvary, kterým se říká mutagenové odvary. Jasně, mám červený, zelený bych musel udělat tady nějaký alchymie. A nemám teď žádný body, takže je to úplně jedno. Takže šup pryč, duják natrhat bylinky, jasně, když mi to píše, proč ne. Gryfa jsem sebral, klepnu vemem, má na sobě tu Gryfí hlavu, to vypadá. A já bych chtěl rozcestník, který by měl být tady přímo přede mnou, doufám. Slow now. Whoa. Go, go. Z toho můžu výjist, jo, takhle rychle cestování, musím sedět na klepně, OK. Ultra rychlé cestování, šup. Ha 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 ha, co? No, předpokládám, že tohle pořád je nějaký úvod ještě. Right. You take me for a blind man or a fool? This grain is rotten. I didn't know. So, a fool. Damn it, you never learn. Military Codex, Article 2, Section 3. For the delivery of defective goods, 15 lashes with a knout. Make it so. No, no, no! By the gods, no! What? Guess you've dropped your good uncle act. It was no act. I extended a hand to these people. They spat on it. Could it be because it held the sword that killed their loved ones? Tja, a moralist. And what would you do in my stead? Wouldn't ever be in your stead. Tell me why you've come. Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer go? To Vizima. She was a day's ride from here the whole time? Under my nose? Might have said so. Yes, I might have. But you would not have killed the griffin. Tit for tat. Halt! We are not done. It's yours, this gold. I would not want you to say you were inadequately compensated. Čas pro rozhodnutí, co to je? Jo, čas bude. Některé dialogy vyžadují rychlé rozhodování, vyber si odpověď dřív, než čas vyprší. Já mám ale tutoriál, takže můžu. Vzít peníze, odmítnout peníze, chci peníze, nechci peníze. To je docela rychlý. Odmítnout. Zajímavé, jestli měl nějaký efekt nebo ne. Znám, že tohle je trošku nešťastný, nebrat si prachy. No, jo, tady je rozcestník, jsem si říkal. Co to na sobě, já hořím. Proč? Pro boha, fuj.
Na jednu stranu zajímá, co bude dál v tom příběhu, protože mi to pořád přijde jako tutoriál, na druhou stranu vlastně jako jsem tady nesplnil žádný sidequest, což mě trošku irituje. Bych jako chtěl minimálně z začátku hry něco dělat, no, tak, no. Čau, Vesemire, jak se máš? Yennefer's in Vizima. Got a few friends To se there, so nezdařil? Co? something wrong? Look around. Trouble brewing. Time we were on our way. I'll buy some provisions for the journey, then we'll go. Geralt, we should stay out of it, just this once. To jsem měl úplně nesplněno. What happened to the lilies? Took him down. Took them down to hang a golden sun there now. I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. I know grief eats at your heart. You know shit. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to Let my sister go! attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! Oh my Let god. me be! Recognize this medallion? You know what it means. Back off. You all right? They say witches steal young'uns. That's true. What'd the Emperor promise you, freaks? Your own land? Like he did the elves once? Get out, all of you. We ain't going nowhere. And neither are you. They won't back down now. I can see that. Že boj rovnou. Shut down your mouth! Co se stalo? Jsem neromřel, nebo to zabil naopak někdo jiný. Jednoho jsem zabil já, zatím to vím. Vesemir to dorazil, OK. It's all right. It's over. Nemám moc životů teda. Get away! See his face! God save us! Be gone. And don't ever come back. So much for not getting involved. Come on, let's go. Jo, tak ta imunita jde používat i nejednou za chvíli, tak to není zas tak ultra easy. Ještě je tohle. We didn't start it. Yennefer? Excuses, excuses. You've not changed a bit. Tak jsme ji našli, OK. Yen? How? I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard. I knew it was you, looking for me. I might have waited until you found me, but... well, you know me. Patience has never been my strong suit. It's... good to see you, Geralt. I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry. Wasn't expecting to see you. To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet. How did you imagine it? You didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort. Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you. But I do think you owe us an explanation. And I shall provide it. In Vizima.
Ready your horses. We can talk here. Some charming orchards nearby. In bloom even, so you almost can't smell the corpses. A tempting proposition. Sadly, I must say no. Bohužel. You see, someone awaits you in Vizima. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys, or to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes. Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. The kind one can't refuse. I didn't, though I could have. Možnosti jsou vždycky zajímavý obě, no. Must have been a damn good offer then. Not many things you'd give up your freedom for, and even fewer people. The sooner we set off, the sooner you'll find out. What about you? I'm going in the opposite direction. I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me. Besides, I've got things to do at Kaer Morhen, remember? Jo, takže Vesemir mizí, super. Thanks for your help, Vesemir. See you Tutoriál soon. s Vesemirem hotový, že mi teď pomáhal druhý zaklínač. How's your horse? Swift? Can't complain. Why do you ask? I'd like to be back Klepná. behind some thick city walls as soon as possible. Okay. Třeba nějaký jíl sehnat a nejenom takovou hromadu jídla. No. Myslím, že na tyhle moc nedařilo dávat na někoho pery, a nevím, jestli to má cenu se učit, nebo jestli potřeba spíš pár uhejbat, nebo kotoulovat, nebo co vlastně dělat. No. Kromě používání gesta. Nebo znamení teda. Knowing you, it was probably filthy. Just the beginning. But then... But then... Něco za náma jede, má to příšery. Teďte nebo hlídejte se moc asi. No. Tak stráže jsou mrtví všechny podle mě, ty už to nedají. Dvě už byly na ukázce, další padla. Akorát vůbec nevím, kdo to je. Ale klepna to dá, tomu věřím, to je ukázka, to musí jet. Zničí most. Zajímavý způsob stvárnění magie ve hře, takový jako zatím nejdivnější grafika, co jsem viděl, co se týče blesku, teda jinak zbytek vypadá hezky docela. This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. After many trials and tribulations, Geralt finally learned that Yen was in nearby Vizima. Den později, OK, vypadá, že se koupu. It must suffice. Thinkemere cares if I'm clean. The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère.
The what now? In that chair. Catwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch. What's wrong with my beard? Always thought it added to my dignity. It does. Yet it also detracts from your elegance. In Nilfgaard, we consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice. Been on the road a while. Fine, do your thing. Tilt your head back, please, and sit still. How goes it? Preparations for the audience proceeding as planned? Yes, General. The gentleman will be more or less presentable. Who's this guy? He a barber too? No. Morvran Voris, commander of the Alba division. Yennefer's escort. They were my men, all of them. Indeed, were, for none have returned to Vizima, have they? I truly wonder what happened on the road yesterday. Perhaps you could enlighten me. You have time, and a razor to your throat. Your men died in battle, as soldiers tend to. I see their fate does not trouble you overly. True, but I'm guessing the fate of those whose country they invaded didn't overly trouble them. Nordlings. We can bathe you, shave you, and clothe you, but teaching you manners, that will be a challenge. Nice meeting you too. Done. Shall I shave him once more, against the grain? No. He himself is very much against the grain. That's enough. Farewell, Witcher. Or rather, see you soon. Kde jsou moje vousy? Now the gentleman may dress. Jak ty zpátky vousy a armor a všechno. Sadly, I did not receive exact measurements. If the garments chafe, our tailor will adjust them. Na barvě nezáleží, hlavně když bude černá. Kde jsou moje šaty? Where are my clothes? Where they should have gone long ago, with the laundress. They will be returned to you after the audience, clean and starched. The Jak to gentleman will čistý, tell jak me chci once armor. he has chosen an outfit. No, samý svíčky everywhere. Vybrat, co budu mít na sobě z těch karavin, jo. Pa jednou řek druhý. Fuj. No, whatever. And they say clothes do not make the man. Does the outfit satisfy the gentleman? Ne. Nebudu A studded zkoušet další doublet dva and a sword obleky. on my back. That's what would satisfy me. But tough. When in Přesně. Nilfgaard. Yes. It's a saying. So what now? Powder my nose? No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the North and South. I must confirm that he knows how to bow. Confirm away. Please watch.
leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse. Ne. Jako tohle bych řekl, že je správně, ale jako je to úplně Gotta be kidding. Not at all. I am mortally serious. Does the gentleman know the penalty for breaches of etiquette in the Emperor's presence? 200 lashes. I do not wish that upon him, so I will not let him leave until I am confident that he knows how to behave. Lacking fluidity and grace, but we've learned to expect less of Nordlings. Vrazil nůž do ksichtu. The gentleman will address the Emperor only when asked to, and using the appropriate title. Your arch-magnificency? I see the gentleman is in the mood for jests. I fear the Emperor might not share his disposition. Your Majesty will suffice. Spoken loudly, clearly, and with respect. Keci. Imgrimi et art kerzer. Dijfen aden in karn eb marvut. Emir var emreis. Bow. Jako jo, ale... Your Imperial Majesty. Arer ep do orde. Veljen namen, vatkan favor. Nevím, jestli to mělo nějaký vliv, ale... Ne. Ale mám u sebe meče, tak asi tady nechci se s nima mlátit, ale... I thought you bowed before no man. Didn't want to disappoint the Chamberlain. We're friends. Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days, so... Silence. My daughter Cyrilla, she's returned. And she's in danger. The wild hunt pursues her. You will find her and bring her to me. Are you sure? Ciri left. Went far, far away. Do you believe I'd drag you here in the middle of a war to discuss a rumor? I think anyone can be wrong, even an emperor. I had forgotten how insolent you can be. I haven't the time to convince you, nor the desire, in fact. Yennefer will do that after the audience. How many men in your army? 20,000? 30? So why me? You know why. Because she trusts you. She trusts me, yes. So tell me why you're looking for her. Doubt it's about making up for all those lost years. For reasons of state, as always. Enough of this banter. You will agree regardless. If for no other reason than because I shall pay you. More than you customarily receive for a contract. Considerably more. Stopy důvody, udělám to kvůli Ciri. Asi jo, ale nevím, co jsou stopy, no, dobře. Save your generosity for those whose homes your armies have raised. I'll do it for Ciri, not for your gold. Your motives do not interest me. Only results. Yennefer will tell you the rest. This audience is finished. Mererid! Take him to the sorceress. Jsem rád, že když se uklonil, tak to zůstalo takový. Please keep close. There are many honorable guests in the palace.
whom the gentleman Disgusts. need not bother. And it's Mean to me, past noon. Calm yourself. Vidíte, jo. Do you know who you're talking to, soldier? I'm Herod. Oh, chodí skrz lidi, hustý. Not only am I made to wait here like some nee. supplicant, Raadsliden enecht es tun is saur an neenvaart. Západ slunce, akorát čas na spaní. Once the gentleman is done, he should see me to retrieve his possessions. No, jsi yennefer. A to je kde? Dáme za rohem, jo. Yes? Then transcribe. The true authority in Novigrad is not the city council or the merchants guild. Ah, Geralt, okay. that tunic, you look positively smashing. Dying to take it off. I'd consider that a proposition under different circumstances. One I might even take you up on. But we've matters to attend to. Now do you understand why I'm at Emir's court? And seems we're in the same boat now. Ciri, she's really back? No chance he's mistaken? Look, that's more or less what she looks like now. Or so our agents claim. Our little witch has grown into že by z ní byla trošku hezčí holka než předtím ta malá. How about that? She's grown up. It's been years since you trained together at Kaer Morhen. A great deal has changed. You haven't. Not a bit. I missed those awkward compliments of yours. But let's focus on Ciri, all right? Right. Emir said the Wild Hunt's after her. I'd find that hard to believe before what happened yesterday. How did they track us down? Because of me. You see, I've spent months searching for Ciri, using locating spells, haruspicy, geomancy, anything, really. I knew the Wild Hunt might sense it, perhaps even find me, but I thought I'd trick them. Well, guess you were wrong. Yep. I've sensed them on my trail, No, hunting me končit, for some jo. time. If not for you and Emir's soldiers, they'd have gotten what they were after. I can't risk another encounter like that. It's time to put away the magic, turn to more traditional methods. To the best tracker I know. You must find her, Geralt, before the Wild Hunt does. The Wild Hunt? What could it want from Ciri? I've no clue, Geralt. Might have written them to ask, but I don't have their address. I know as much as you do. It must be about her blood. Her gift. As for what the Hunt wishes to do with that gift, I prefer not to think about it, really. So where's Ciri been seen, exactly? In two places. Velen and Novigrad. The trail in Velen is most promising. You should make that your first stop. Ask for a merchant named Hendrik at the inn at the crossroads. One of the Emperor's agents. He should get in touch with you. That's it? No passwords? Secret handshakes? None. Sorry to spoil your fun. Your boyhood fantasies about the crafts of the trade. All we have in Novigrad are unconformed reports, rumors. But there you will have the help of our mutual acquaintance.
Triss Merigold. Apparently she's got a cozy flat on the main square. Triss, jo. Sure she'll be delighted to see me. What about you? What will you do? I shall sail for Skellige. There was a magic explosion there recently, blew half a forest down. I believe this had something to do with Ciri. I'll be in Caer Trold. Join me there once you've learned something. Kašlu, pojď. Guess this means we need to split up again. Not my preference, but I understand. Clock's ticking. It is indeed. So why don't I teleport you to Velen, get you there at once? Not gonna happen. I'll go on horseback, as soon as I can get changed. Have it your way? Oh, and you really look quite dashing in black velvet. Think so? Brr. Maybe I can have some of my armor lined with it. A fakt, že kdyby přestoval zbroj, tak to možná nevadí tolik. And if you wish to learn what's happened in the world while you and Vesemir roam the wilderness, talk to Ambassador Varatra. That's him over there. And Geralt, I know it's wartime, but try not to be a hero, all right? Just check those leads and come back to me in one piece. No. I shall be waiting. To je tamhle teda. Všichni se znovu postavit, to je jedno, co je to velvyslanec na Trail, tak si musím s ním pokecat. Yennefer suggested I ask you about current events, the war and so on. Of course. The Emperor's servants should keep no secrets from each other. If you will, let us approach the map. Nějaký informace o světě. How's the war going? I mean, apart from the fact that Nilfgaard's triumph is imminent. I assume this to be a private conversation. We've no witnesses, so let's dispense with the propaganda, even that shrouded in irony. Our offensive was going splendidly until winter came. Edirn was in such disarray that we encountered no resistance. We had reached the Pontar before the first snows. Only a weakened Kedwin remained, and Radovid's Redania, which had ignored the rest of the North's pleas for help. We thought they'd sue for peace, perhaps even submit to vassalization. We waited for spring, certain of victory. Radovid? Submit? Yes, a vain hope, I agree. Radovid sent no peace envoy, nor did he advance on our positions. Instead, he trudged over the snow-bound Kestrel Mountains and attacked Kedwin, his ally. This attack took the Kedweni by surprise. They were still mourning the loss of their king. Rudderless and dejected, they laid down their arms after a few lost skirmishes and joined Radovid. And so by spring, instead of two weak enemies, we had only one powerful one. That admiration I hear in your voice? Radovid is our foe, but I cannot deny he is clever. He played us for fools, particularly dense ones at that. Returning to the war, this spring there was a massive battle in the marshes of Velen. Massive, yet indecisive. Both sides suffered enormous losses, unprecedented even. Radovid has retreated across the Pontar. He's safe for now, until reinforcements arrive from the south. Then Emperor Emir var Emrys will deal with him once and for all. Couldn't you just go home? Save everyone a lot of marching, not to mention a few human lives. I'm afraid the stakes are too high to fold now. We can only go all in. Velen tam bych měl jet, Things teda. look in Velen. As bad as ever, perhaps worse. This land never flowed with milk and honey, and now it flows with blood. Armies have swept through it several times, trampling fields, looting granaries, burning villages. Famine grips the populace. Jasně. So how's ruling that earthly paradise going for you?
Not well, to be honest. Our Dobrý forces humor. are spread thin as it is, and Velen is chiefly swampy forests that are difficult to control. We've had several patrols never return to their camps. Thus, we've temporarily delegated authority in this region to a certain Nordling, a former low-ranking officer in the Temerian army, one Philip Strenger, better known by his nom de guerre, the Bloody Baron. Krvavý baron z Harryho I Pottera. advise you well. Avoid him. OK, Novigrad je to druhý, kam bych News měl from jít. Novigrad. Is the free city still free? Yes, although everyone knows this won't last. Radovid is in Oxenford, and the Emperor is here in Vizima, at Novigrad's doorstep, both. And both require coin and ships. Novigrad can provide these. Which is why the mood in the city is rather, well, on edge. Meaning? How do men deal with fear? They seek reassurance and scapegoats. The Church of the Eternal Fire understands this perfectly, and so it promises to improve the lives of its flock by pointing out the guilty. Who started the war? Who profits from it? Why, it's obvious. Mages, elves, dwarves, in a word, any and all deviants. I've been stationed in Novigrad for 13 years. First as a consul, then as ambassador. I've seen a great deal. Cruelty, cynicism, greed. But what is happening there now concerns me greatly. OK. A skličte tam je Yennefer. Nothing. The islanders pride themselves on that, don't they? Doing everything according to tradition, as their forefathers did. And like their forefathers, they quarrel with each other, pillage, occasionally attack our transports. This is cumbersome, but nothing more. Skellige has always been a footnote to history, and so it shall remain. Sound awfully confident. What if King Bran manages to unite the Jarls? Lead all the clans against your fleet? King Bran is a feeble old man. From what I know, he barely remembers the names of his own vassals. Uniting all might prove difficult. OK. Thanks for your help. Think nothing of it. May the great sun light your path. Úžasný. Neuhašení, tohle je skříně tady. A to kašlu už, to nechci. How might I serve the gentleman? By returning my things. Citrus and cloves. The fragrance will keep the gentleman's robes fresh somewhat longer. Thanks, bunches. The Emperor is not known for his patience. He wants his daughter back safe and sound, as soon as possible. Yeah, mentioned something of the sort. So long. Jdi si dovoleno. A moje věci? Nechci. Značka, jedno nový úkol. Ano, teď mám teďka aktivní dokonce. Ha.
všechno úplně na partách, teď jsem zpátky ve svém oblečení, super. Potvoj. Je dobré s tím kolečka, úžasný. Tady je quest prej a tady je rozcesník, kam potřebuju prakticky. A dáš mi pryč tohle. Přednozí. Úžasný. Doporučená úroveň 5, doporučená úroveň 10, doporučená úroveň 1, Bělosad, můžu zpátky do Bělosadu, to je fajn. A dvojka je tady u mě, jo. Skelič 16. Já jsem dvojka, budu trojka brzo. Ale tak jestli tohle je 5, tak tam ještě počkat, budu si udělat ten Bělosad asi, no. Co ty chceš za quest tady? Gwent? Never ever. Fuck you. Quest Gwent, oh my god. Jasně, tohle je quest, když půjdu do toho Bělosadu. To je docela hustý, že tohle je Bělosad, ale je to vlastně docela rozsáhlý, že to není jenom to město, ale je to i to okolí s těma spoustou otazníků. Mě jako docela zajímá. Geralt and Yennefer were reunited, but something even more important happened in Vizima. Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. He was to find her at the Emperor's command and Yennefer's behest. Čítání, tak doufám, že jim tady nebudu vadit teďka. Tak si nakoupit nějaký jídlo od tohohle zás. Greetings. Let me have a look at your stock. No, tady to musím, to bylo, jo, vlastně on neměl tohle pořádně jídlo, měl tu pálenku, co? A jo, tak si nějakou koupím. Zdá se mi to, nebo mi přibyly peníze, jo ne, to jsou obchodníkovi peníze, co? Jo, mojich je 110, OK. Nic moc, no. Bye. What did the folk do? They put a soldier's head back on. Word is they laid his corpse to rest. Kings do the fighting. It's Durban now. Vy si to bylo to je nejasný, že možnost. No. Nevím, Oliver hledá se pomoci.
brance, to je mi jedno. Tak. Zakázka ďábelů stuny, to je fajn, akorát tady mi teď koukám, nic jiného nezbývá, tohle hlavní quest je mi jedno. Jasný. To je splněné, to je mi jedno nezdařené. To vůbec nevím, co je zač. 2 plaštovky. Já jsem mohl zachránit tu holku, ale jsem ani nevěděl. Whatever. To byl původně quest a zmizel. Zajímavé. Možná jsem si měl fakt ty questy dělat předtím, než jsem šel na toho Gryfa, no. No nic, teď potřebuji stejně končit, což znamená, že to chci takhle uložit a darovat to tady do té pozice zas, okejš. Tak uloženo, konec hry a bude to. Takže další snad bude zítra, nebo ono už to je dneska, ale ne. Takže díky za sledování a uvidíme se u další epizody.